Čau, tady Alžběta a se mnou je tu opět Geek News. Tenhle týden se podíváme na Hvězdné války, zjistíme, že auta budou možná chodit, budeme cestovat super rychlým tunelem, ale třeba mrkneme i na politiky, co si rádi zahrají nějakou tu hru. Než ale začneme, připomínám odběr a třeba i ten like tomuhle videu. Díky a teď už honem na zprávy. Tenhle týden začneme Hvězdnými válkami. Zaprvé v celku roztomilou příhodou z nového Mandaloriana. Jak se totiž ukázalo, v jedné scéně vykukoval zpoza rohu člen štábu. Screenshot se stal okamžitě internetovým hitem. Situace připomínala legendární kelímek od Starbucks ze hry o trůny. No, vzhledem k tomu, že Mandalorian je ale vysílaný čistě na digitální platformě Disney+, tvůrci velmi rychle Jeans Guy digitálně odstranili. Ku podivu, k zármutku všech lidí na internetu. Ta druhá zpráva ze světa Star Wars už je ale bohužel neveselá. V požehnaném věku 85 let totiž zemřel Dave Prowse. Tenhle bodybuilder z Bristolu představoval postavu Dartha Vadera v originálních filmech ze 70. let. Zatímco James Earl Jones propůjčil legendárnímu padouchovi v originále hlas, Dave se postaral se svými téměř 2 metry do výšky o úctyhodnou postavu. Tak či tak, smutná zpráva pro všechny fanoušky na celém světě. Co se týče technologií, čekají nás v budoucnosti možná ta nejdivnější auta. Korejský výrobce Hyundai totiž pokukuje po možnosti koupit si výrobce robotů Boston Dynamics za 1 miliardu dolarů. Důvod může být fakt, že loni tahle automobilka představila koncept podivného chodícího auta. A jak se zdá, Korejci to dost možná myslí vážně. Chodící auto by našlo totiž užití například jako vozidlo pro záchranáře při přírodních katastrofách, jako je zemětřesení nebo tsunami. Psík Spot a jeho pečlivě vybalancované chození se tak zdá jako solidní základ pro tuhle technologii. Tak uvidíme, třeba nás v budoucnu čekají silnice plné AT-AT. Další zpráva potěší snad všechny skeptiky Hyperloopu. Tenhle super rychlý vlak, který se pohybuje tunelem rychlosti 1000 km za hodinu, totiž zněl dlouho jen jako díra na peníze. A to doslova. Teď se ale zdá, že se možná téhle technologie v budoucnu přeci jen dočkáme. Virgin Hyperloop totiž nedávno spustilo test s lidskou posádkou. Rychlost sice byla omezená jen na 160 km za hodinu, ale to je jen začátek. Firma doufá, že v roce 2025 by mohla dosáhnout certifikace a od roku 2030 už rozjet provoz pro komerční užití. Hyperloop pak není jediná firma, která plánuje rozjet cestování pomocí rychlých tunelů. Svoje želízko v ohni má Elon Musk i Britové. Tak kdo ví, třeba za pár let budeme vypadat jako ve Futuramě. Radio City Mutant Hall. Cool. Crosstown Express? To, že HBO mluvilo o případném televizním zpracování postapokalyptické hry The Last of Us, víme dlouho. Teď se ale zdá, že z toho studio skutečně necouvne. Projekt byl oficiálně schválený a začíná se na něm pracovat. O scénář se postará Neil Druckmann, který napsal scénář k oběma hrám. Spolu s ním bude sekundovat Craig Mazin. Ten má na triku fantastický loňský Černobyl. V jakém časovém období se bude seriál odehrávat, ale i kdo si zahraje hlavní představitele, bohužel zatím nikdo neví. Už teď se ale nedokáže dočkat. Třeba konečně po dlouhé době budeme mít zpracování hry do televizní podoby, která za něco stojí. Americká kongresmenka Alexandria Ocasio-Cortez, přezdívaná AOC, si už po několikáté zahrála populární hru Among Us. Poprvé to bylo před americkými prezidentskými volbami, kde vybízela diváky, aby dorazili k volebním urnám. Na stream se tehdy dívalo na 400 000 diváků a její Twitch získal za tak krátkou dobu šťavnatých 800 000 sledujících. Tentokrát byl cíl ještě víc ušlechtilý. Politička se rozhodla vybrat 200 000 na charitu. Plus ní se streamu účastnil také kanadský poslanec Jagmeet Singh, ale třeba i youtubeři a youtuberky jako Jacepticeye, Alana Pierce anebo ContraPoints. Byť druhý stream nebyl tak populární jako první, přenos sledovalo na 100 000 diváků. Cíl charity se tak povedlo pokořit po několika hodinách od začátku vysílání. Tak schválně, kdy se dočkáme Among Us od Dominika Ferryho spolu s Miroslavem Kolouskem? Tak to by byly novinky, nesmíme ale zapomenout na vyhlášení soutěže. Minulo jsme hráli o multifunkční tiskárnu Epson EcoTank L3150. Ta nabízí levný tisk díky plnitelným zásobníkům s vysokou kapacitou, potěší též kompaktní design, malá velikost, možnost tisku fotek a minimální spotřeba elektrické energie. Správná odpověď na otázku, proti čemu bojují robotičtí vlci v Japonsku, byl medvěd. A tady už je náš vítěz a já moc gratuluju. Každopádně pro tenhle týden končíme. Další Geek News zase až příště. Ještě opět připomínám odběr a palec nahoru. A jako vždycky, nejen tomuhle videu, ale i těm dalším tady na kanále CZC. Čau!